Dobrý večer. Já se jmenuji David Kašpar, jsem z kulturního centra Zahrada na Jižním městě. A rád bych vám tady pohovořil o takovém festivalu, který už tam vlastně druhým rokem na největším sídlišti v Praze realizujeme. V samém srdci Jižáku, nedaleko od stanice metra Opatov v Central Parku. Je to festival umění ve veřejném prostoru, který si říká Street for Art. A vlastně jeho takovou základní snahou je infiltrovat to, ten veřejný prostor jižního města nějakým uměním, a to nejen výtvarným, ale i vizuálním, ale i nějakýma prostě komunitníma projektama, nebo zkrátka činností, která by ten prostor trošku aktivizovala by ty lidi a podpořila by nějaký komunitní a kulturně společenský život na jižním městě. Obsahem toho festivalu jsou různý projekty, které více či méně vyžadují přímou účast těch obyvatel jižního města a který tím pádem tenhle ten komunitní život podporují. Prvním takovým projektem jsou plochy, protože Jižák je vlastně plný neuvěřitelných a neidentifikovatelných objektů betonových převážně. A my jsme teda oslovili výtvarníky a oslovili jsme i veřejnost, lidi, kteří žijou v bezprostřední blízkosti těch ploch. A vlastně vznikly takové skupinky. A ty se teda pustili do kultivace těch zítek. Jo. Samozřejmě ta účastí veřejnosti teda byla malá, byla menší, než jsme čekali. Ale myslím si, že vzniklo teda pár zajímavých projektů a výsledků a myslím, že to založilo třeba jako tradici pro další pokračování. Vedlo to ještě k dalšímu projektu, který byl součástí toho festivalu. A my jsme teda vybrali dalších asi 20 takových jako míst, o kterých si myslíme, že jsou zajímavé na tom Jižáku. A vytvořili jsme vlastně naučnou stezku Jižním městem, kterou jsme a vydali jsme teda takovýho průvodce, který vlastně ty místa vymezoval a nějakým způsobem je zveřejňoval. A udělali jsme pod červenou naučnou značku, kterou jsme normálně jako vylepili a zaznamenali do mapy. Takže každý, kdo přišel, tak vlastně dostal mapu a mohl absolvovat takovou jako naučnou stezku teda po Jižním městě a zase teda vidět místa, který by pravděpodobně jinak neviděl a které bych si jak nevšiml. Tak to bylo taky docela zajímavý. Projekt podobného typu, ale zase trošku z jiné stránky, který byl součástí toho festivalu, byla vlastně projížďka retrobusem po památkách Jižního města s přímou účastí kronikáře Jižního města pana Bartoně, který teda opravdu je uvěřitelný a disponuje takovým množstvím informací o Jižním městě, že to opravdu není až k neuvěření. A on si sám vybral teda asi 15 míst, jako a vytyčil trasu a přišlo docela dost lidí, kteří teda absolvovali tuto jízdu a opravdu se dozvěděli hodně zajímavých věcí. Jo. Zajímavé bylo i to složení publika, nebo respektive ta posádka toho autobusu, která byla opravdu pestrá a od místních důchodců se psy tam byli i mladí lidi z Jižáků, ale i lidi vlastně z centra mladí, takže ta různorodost byla opravdu zajímavá a ta skupinka, když se pak pohybovala po tom Jižním městě, tak působila teda po zvěžení. Dalším takovým projektem, který byl součástí toho festivalu, byly velkoplošní projekce na Starou poštu, kterou jste tam viděli v druhém snímku, kterou my jsme natřeli vlastně na bílo a která se stala takovým velkoplošným nebo velkým plátnem projekčním pro trojrozměrné projekce. Mělo to tu výhodu, že vlastně ty lidi na to mohli koukat z okna svých bytů a nemuseli teda už jako vůbec nikam chodit a mohli to umění teda vstřebávat, jo. Protože to je taky problém komunikace s lidmi na Jižáku, jsou ty bariéry. Jo. Takže tam vznikly takovýhle, ta pošta opravdu získala z průběhu těch 5 dnů teda několik zajímavých podob. Asi takovou největší invazí do veřejného prostoru Jižního města byla instalace této nafukovací bubliny, což je prostor takový německý party architektů a výtvarníků, kteří si říkají Raumlabor. A tenhle ta věc se jmenuje Kitchen Monument. A je to vlastně průhledná iglitová nafukovací bublina, která slouží jako prostor pro realizaci teda nejrůznějších věcí. My jsme v tom dělali takový sousedský večeře. Každý večer. Zase ve snaze teda nějakým způsobem sezvat lidi dohromady. A ještě jsme ty večeře doplnili takovým, řekl bych, lehce inscenačním
takovým žánrem, který jsme pojmenovali gastroteatro. Bohužel ta, i když ta cena toho guláše prostě byla 50 korun, tak těch místních lidí přišlo hrozně málo. Takže jsme to pak nějak různě doplňovali lidma, který jsme vyloženě přitáhli, teda přitáhli z ulice. Paradoxně nejvíc tenhle ten projekt fungoval v okamžiku, kdy vlastně týhletý partě, ta bublina v jejich asi v tříletý jako kariéře poprvé praskla. Takže z těch tří dnů, co teda tady v té Praze byla, tak jeden den teda ležela splasklá na zemi. A my jsme byli nuceni tu večeři udělat venku v tom parku. A paradoxně to teda zafungovalo úplně nejlíp, protože ty lidi fakt už neměli žádnou bariéru a ten guláš jsme ještě dali zadarmo, takže takže opravdu ta komunikace proběhla teda úplně napřímo v tomto smyslu. Takže to bylo hodně příjemné. No, tak to je asi tak zhruba všecko. Snažíme se zkrátka takovýhlema projektama opravdu pronikat na jižní město. Tohle to je vlastně to naše kulturní centrum. Kromě nějakého tohletoho festivalu ve veřejném prostoru děláme ještě nějaké další akce. Je to samozřejmě mnohdy teda práce. Nelehká oslovovat místní obyvatele nějakým programem, ale snažíme se, čím můžeme. A doufáme, že v příštích letech se nám podaří tu návštěvnost těch našich akcí třeba trošku zvednout, byť už v nějakém míře ty lidi nějak na nás reagují. Tak vám děkuji za pozornost.